Sportovní střelnice Skalka v Ostravě Porubě se na začátku května zaplnila lidmi. Dnes probíhá již 37. ročník připomenutí si osvobození města Ostravy od nacistické okupace. Tady tento sportovní střelecký klub pořádá střeleckou soutěž střelbě z malorážky pro širokou veřejnost, čili nejenom pro sportovní střelce, ale pro širokou veřejnost, která má potřebu odstít tyto krásné dny májové nejenom radostí, ale také vzpomínkou na to, co se před 79 lety odehrálo. Pořadatele potěšila vysoká účast. Jsme rádi, že velká účast Česká potvrdila, že lidé vzpomínají na to, co se dělo a nechtějí opakovat to, co jsme prošli v 45. roce. Celkem si přijelo zastřílet 16 družstev. Tříčlenných družstev odstřílí po sérii 9 střelců. Budeme vyhodnocovat nejlepší družstvo, nejlepší střelce. Máme zde také aktivitu pro děti, kdy střílí takzvanou jízdenku, to znamená střelbu se vzduchovky. Tady pro ně máme připravený, pro každého účastníka dětského máme připravený malý dárek. Díky sponzorům, což je Moravská Ostrava a Přívoz v tomto ročníku, a děkujeme panu starostovi Veselkovi za to. Střílelo se z různých zbraní. Máme tady i možnost si vyzkoušet velkorážní střelbu. Ty výstřely, co slyšíte možná na mikrofonu, jsou právě rány vydávané druhoválečnou puškou Mosin, na které si můžou účastníci této akce vyzkoušet, jaké to je vystřelit si z velké pušky. Letos nebyla rozčleněna družstva dle pohlaví či věku, ale takzvaně smíšená. Ukázalo se, že přichází celé rodiny a nechtějí se trhat, vytváří týmy, takže jsme se rozhodli, že uděláme tady tyto společné. Ukázalo se totiž taky v minulých ročnících, že ženy střílí velice dobře a mezi mnohými vítězkyněmi minulých ročníků byly právě ženy, které porážely muže. Takže utvořili jsme společné družstva mužů, žen i juniorů, kteří střílí. Bez aktivity organizátorů a podpory sponzorů by se tato akce neobešla. Sluší ocenit ty, kteří se na tom podíleli, čili nejenom my, členové sportovně střeleckého klubu, nejenom politické organizace a sdružení, kteří se účastní této soutěže, ale také sponzoři, kteří věcné ceny na tuto akci dají, což znamená v tomto ročníku hlavně Moravská Ostrava Přívoz. Velké díky panu starostovi Veselkovi, který osobně dneska se přišel zúčastnit této střelecké soutěže, pronesl pár slov a zrovna aktuálně střílí, takže přejeme mu dobré výsledky. Já jsem pochopil, že to má svoji tradici a jsem moc rád, že tady dneska můžeme i za městský obvod postavit dva týmy a soutěžit a přispěli jsme nějakými věcnými dary a myslím si, že to bude taková pěkná tradice, ve které budu chtít pokračovat nadále. Přesnou mušku tak ocenili na této soutěži a ještě zazpomínali na důležité milníky minulosti.